Krásný den. Vítám vás na svých webových stránkách věnovaných hraní na klavír. Jmenuji se Eva Suchánková, jsem klavíristka a pedagožka hry na klavír a nadšeně propaguji způsob výuky hry na klavír, který přináší nejen dobré výsledky, ale především také radost z hudby. Učím své studenty hrát tak, aby je to bavilo a aby se naučili také dobře hrát. Hru na klavír jsem vystudovala na konzervatoři v Pardubicích a pak na Akademii muzických umění v Praze. Mnohleté zkušenosti s výukou dětí i dospělých mě naučily, že všechny výzvy spojené se hrou na klavír se dají zvládnout s úsměvem. Jste tu správně, pokud jste rodiče a chtěli byste doma pomoct svým dětem se hrou na klavír, nebo jste učitelé a hledáte novou inspiraci pro pestré hodiny klavíru, které budou vaše žáky bavit. A nebo si sami chcete splnit svůj sen a naučit se hrát na klavír. Bude mi velkým potěšením být vám průvodkyní po světě klavíru. Můžete dnes začít třeba tím, že si stáhnete jeden z mých e-booků zdarma, třeba ten, který vidíte nahoře na této stránce. Stačí, když do formuláře zadáte své křestní jméno a e-mail a e-book vám potom obratem přijde. A nebo se třeba můžete začíst do některého článku na mém blogu. Mějte se krásně a ať vám hraní na klavír přináší do života jen radost.